Bydlet v nájmu nebo ve vlastním? Co je výhodnější a komu se to víc vyplatí? Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V tomto videu si odpovíme důležitou otázku. Zda je výhodnější bydlet v nájmu nebo v vlastním bytě. Obojí má totiž svoje pro a proti. Při rozhodování je vlastní finanční situace určitě zásadní. Ti velmi bohatí si asi takovou otázku pokládat vůbec nebudou a rovnou si koupí vilu na Ořechovce. My ostatní smrtelníci musíme zůstat nohama při zemi, protože vlastní bydlení je pro nás zásadní rozhodnutí. Takže nájem nebo koupě? Na to existují dva pohledy. Ten první pohled je jenom o penězích a matematice. To, zda je koupě výhodná, se dá totiž jednoduše spočítat. A to tak, že porovnáme roční nájemné bytu a cenu, za kterou daný byt můžeme koupit. Nejlépe si to ukážeme na jednoduchém příkladu. Malý 25-metrový byt si pronajmeme za cenu kolem 10 000 korun měsíčně. To dělá 120 000 korun ročně. A ten stejný byt si můžeme koupit za 4 miliony korun. Když podělíme roční nájemné, které je 120 000 korun v tomto případě, a kupní cenu, která v tomto případě je 4 miliony korun, tak dostaneme takzvaný výnos. A v tomto případě je výnos 3%. A podle výše výnosu pak dokážeme určit, zda je výhodnější nájem nebo koupě. Čím je vyšší výnos, tím je výhodnější byt vlastnit. Znamená to, že nájemné je drahé a naopak koupě je levná. V takovém případě se proto vyplatí dávat vlastní peníze do bydlení. A stejně to platí naopak. Čím je nižší výnos, tím je výhodnější nájem. Znamená to, že nájemné je levné a koupě zase drahá. V takovém případě je lepší vkládat vlastní peníze do něčeho výhodnějšího, než je nemovitost. Když si takto porovnáme různé byty v Praze, zjistíme hned několik věcí. Tou první je, že čím lukrativnější lokalita, tím nižší výnos, tedy se zde vyplatí spíše nájem. Byt na Vinohradech je výhodnější si pronajmout, než stejně velký byt na Černém Mostě. Zároveň takto zjistíme, že čím větší byt, tím nižší výnos. Tedy například 100-metrový byt bude mít nižší výnos než již zmiňovaná 25-metrová garsonka. Z toho vyplývá, že velké byty je výhodnější si pronajímat na rozdíl od malých bytů, které je výhodnější vlastnit. Když bych to měl zjednodušit, finančně se vyplatí vlastnit malý byt na okraji Prahy a naopak si pronajmout velký byt v lukrativní lokalitě. Jak ale poznat výši výnosu, kdy už je byt drahý a je lepší si ho pronajmout? Jsou to 2, 3 nebo 4%? Přesné číslo neexistuje. Dá se ale říci, že při výnosu kolem 5% má smysl kupovat, protože byty jsou velmi levné. Naopak při výnosu kolem 2% má smysl si spíše pronajmout, protože byty jsou předražené. Jen pro informaci, v Praze je aktuálně průměrný výnos kolem 2,5%. Teď si možná říkáte, že mi v tomto finančním pohledu uniká zhodnocení bytu. Ceny bytů sice v minulých letech rostly a hodnota se každý rok zvýšila v průměru o 5 až 10%. Na toto zhodnocení však nelze spoléhat. Jsou prostě období, kdy ceny nemovitostí rostou a kdy klesají a my to nijak neovlivníme. Například to, že ceny bytů za posledních 8 let v Praze vyletěly vzhůru, je zásluha skvělé ekonomické situace a nízkých sazeb hypoték. Naopak za to, že ceny od roku 2009 postupně 5 let klesaly, mohla finanční krize odstartovaná v Americe. Co nás čeká v příštích letech, to nevíme. Můžeme se ale vrátit zpět k výnosu a rozhodovat se podle něho. Když je totiž výnos vysoký, znamená to, že je dobrá doba na nákup. V roce 2014 byl výnos v Praze kolem 5% a ten, kdo tenkrát koupil nemovitost, udělal jedno ze svých nejlepších finančních rozhodnutí v životě. Naopak dnes nejenže je výnos poloviční a ceny nerostou, naopak dokonce někde i klesají. Pokud chcete vědět víc o aktuální situaci na realitním trhu, podívejte se na samostatné video, které jsme o ní natočili. Odkaz dám dolů do popisku pod video. Tohle vše byl ekonomický pohled, zda nájem nebo koupit.
Pojďme se ale nyní podívat na ten druhý, který se týká jistot a pohodlí. Bydlení v nájmu má spousty nevýhod. Jednak nemáte zaručen dlouhodobý nájem. Majitel se může kdykoliv rozhodnout byt prodat nebo sám užívat. A tak se musíte smířit s tím, že se nemůžete zabydlet úplně natrvalo a dříve nebo později se možná budete muset vystěhovat. Dalším problémem je nájemné. Nemůžete se spolehnout na jeho stabilní výši. Například v těchto měsících se pronajímatelé snaží nájemné zvyšovat. Situace s inflací a energiemi jim hraje do karet. Nesmíme také zapomenout na různá omezení ze strany majitele, typu zákaz chování domácích mazlíčků nebo nemožnost úprav podle vlastních představ. Na bydlení se prostě nejde dívat jen přes peníze. Existuje zde také subjektivní hodnota ve formě jistot a pohodlí. Ta není finančně vyčíslitelná. Každý přikládá svoji vlastní hodnotu. Pro někoho je tak malá, že je ochoten dlouhodobě bydlet v nájmu a všechny zmiňované nevýhody přejít. Pro někoho je zase naopak tak vysoká, že je ochoten za to se dostat do vlastního, obětovat téměř cokoliv, vydat se třeba ze všech peněz a ještě k tomu platit vysokou hypotéku. Takové rozhodnutí je pak čistě individuální a na každém z nás. Tím je naše dnešní téma, zda je výhodnější nájem nebo koupě u konce a jaké máte vy zkušenosti s tímto rozhodováním. Máte další tipy, jak zvážit, co je výhodnější? Napište nám to pod video, ocení to další sledující našeho kanálu. A pokud vás zaujalo toto video, podívejte se na některé další. Pokud zrovna řešíte, kdy je ideální čas prodat nemovitost, určitě vám pomůže naše video, které jsme na toto téma připravili. Dali jsme dokupy s mojí 11letou praxí a zkušeností s prodejem více jak 700 bytů. Mrkněte se, dozvíte se plno zajímavých věcí. Odkaz na něj najdete v popisku. Každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.